Tak, a jsme live. A já se to jenom ještě tady zkontroluji rychle na mobilu, abych věděla, že opravdu jsme. Tak. Jo, jsme tam, super. Výborně. Tak jo, tak krásný večer. Já vás vítám u mě na stránkách Helena Mošnová žij s vášní. Já se jmenuji Helena Mošnová a jsem somatická terapeutka. Pracuji s tématy kolem intimity, emočních traumat, ale taky ženského zdraví a takového našeho vnitřního naladění, aby jsme se cítili v životě krásně, hezky usazeně. A jsme tady s dalším rozhovorem, dalším inspirativním rozhovorem, tentokrát s Monikou Nižňanskou. Monika je taky terapeutka a pracuje hodně právě s tématy kolem vnitřních dětí. Co to vlastně znamená? Já si na to za chvíli zeptám. Moni, řekneš nám něco o sobě nejdřív, než si začneme povídat? Jasně. Díky, Helčo, díky za pozvání. A pro mě je tohleto téma prostě mega srdcová záležitost, protože vidím, jak všechno prakticky nebo většina těch věcí, které nás v životě provázejí, nějakých jako vnitřních motivů, vychází z toho, jaký bylo naše dětství. A to vnitřní dítě je prakticky veškerý to naše dětství a všechny vzpomínky na něj. A mně přijde, že to je právě skvělý pojem, který to všechno dává na jedno místo. Že všechny tyhle ty věci jsou uložené právě v této nějaké vnitřní bytosti, vnitřní části, která nás, v nás žije o to víc, o co jako větší ty zranění v nás z dětství přetrvávají. Jo, je to tak, musím jenom souhlasit. Já jenom ještě pro diváky, účastníky připomínám, a Marta nám píše, že pozdravuje z Bratislavy. Děkujeme. A pokud byste měli v průběhu, my tady budeme zhruba 20-30 minut spolu, pokud byste měli nějaké otázky v průběhu k tomu, co budeme říkat, nebo k tomu tématu svého dítěte a seberozvoje, dospění vlastně dospělého člověka, tak se klidně ptejte, my to tady uvidíme. Já se Moniky zeptám, odpovím já. Tak já se teď dvakrát, tak doufám, že mě slyšíte jednou. Tak. Já tě slyším dobře, tu a tam se tam jako něco malinko seklo. Já se slyším jako dvakrát, tak snad to bude v pohodě. OK. Ale co bys k tomu řekla, jako k těm vnitřním dětem? Máme jednu, dvě, několik, nebo jak to vlastně je s nima? No, vnitřním dětem je jako super vlastně, že to říkáš, protože vnitřním dětem, ano, právě protože to zahrnuje celé naše dětství, tak jsou to děti všech věků, který si můžeme vzpomenout. Já do toho pojmu zahrnu, a myslím si, že nejenom já, opravdu okamžik od početí, protože už v prenatálu se v nás jako dějou různé věci, od té doby, co to miminko v tom bříšku začne vnímat tu atmosféru venku, tak se to vlastně vepisuje do našeho tělesného systému a končí to někdy dobou, kdy odcházíme od svojí rodiny, vlastně od rodičů a začínáme žít svůj život, takže to je jako opravdu tolik vnitřních dětí, který v nás žije a každý ten věk si v sobě prostě něco nese a zároveň každý ten věk má nějaký úkol v rámci vývojové fáze, aby tam vlastně došlo k nějakému nasycení základních vývojových potřeb. A ty, když prostě potom nasycený nejsou, tak se děje to, co se děje v našich především vztazích a ve vztahu k sobě sama. A jde to nějak dosedět potom? Co s tím děláš třeba? Jo, a to je na tom úplně to nejskvělejší, že vlastně já říkám, že nikdy není pozdě na radostný a šťastný a naplněný dětství. Protože mně přijde tady u té terapie úplně skvělá věc, že tu pomocnou ruku máme na konci té svojí vlastní. Neříkám, že teda všechno se dá pořešit jenom v rámci vlastních vnitřních zdrojů, protože prostě některé věci jsou tak hluboko zažraný, a to už je vlastně tvoje téma. Potom, Helčo, kdy pracujeme potom už s nějakýma traumatama, na který je potřeba jako nějakou terapii ještě zvnějšku, ale více čím méně jako máme spoustu těch možností, jak to všechno, co tam někdy nebylo, postupně do toho systému začít dosycovat i v dospělém životě. To mi na tom přijde úplně skvělý.
Jo, to je super. No. Já mám ráda takový jako hodně praktický věci. Já teď jsem se úplně vzpomněla, protože jedna moje klientka, která taky je jako lektorka a tak, tak vlastně dneska ve svý skupině sdílala takový tip, jako, který říká, hele, čo možná vám mi tenkrát řekla jako tohle a mně to tak funguje, já vám to jako musím říct holky taky. Jako. A to je můj oblíbený tip, kupte si deku. Vlastně potřebujeme takový to bazální obětí, jo, že opravdu, když nám je jako takový ten smutek vlastně z toho dětství, který si nesem do dospělosti a potřebujeme nějak vlastně dosytit tohleto, co jsme tenkrát jako úplně nedostali to pohlazení a obětí ve chvíli, kde jsme třeba potřebovali. A nemusí to být nutně o tom, že by jsme měli nějaký příšerní rodiče, ale prostě jako jsme jenom lidi. Mm-hmm. A vždycky dostaneme to, co je zrovna jako naší vnitřní potřebou tu chvíli. Ale třeba ta deka je jako skvělý nástroj, jak se usvědčovat tohle, to, co vlastně v tom dětství nebylo. Mm-hmm. A ještě k tomu mě teď napadá, Helče, jako já slyším, teď tam trošičku vnímám tu tvoji ozvěnu, ale jako je tam primárně slyšet ten tvůj hlavní hlas, jo, takže je tam vždycky jenom takový trošičku rachot zatím, ale snad to nebude rušit ostatní. Mně tam na té dece přijde ještě jedna úplně skvělá věc a to je to, že ona nám dává prakticky prostor nějakého vymezení našeho těla. Že když nás ta deka vlastně zahalí, tak my vnímáme mnohem snáz ty svoje hranice, které máme, protože jako častým zraněním toho vnitřního dítěte bývá nerespektování jeho hranic, takže to je taky jako krásná věc. No. A zároveň, když tam jsou jako témata, které jsou spojené s prenatálem, no, že vlastně ta deka tak jako pomáhá vlastně navodit ten pocit té dělohy. Člověk vlastně, když se pak pracuje jako terapeuticky s těma dekama, takže se to lidi různě jako balají fakt do těch deky, že jako fakt si bají to úplně zaňuňané a mladé. Tak jako to je taky krásný, no, že vlastně tohle můžeme. I když už do toho mamičního bříška se nikdy nevrátíme, tak vlastně se to dá hezky jako ošetřit, opečovat. Jo, to je jako paráda, no, protože tam vlastně je spousta těch věcí dost neuchopitelných, protože prakticky na to nemáme žádný vědomý vzpomínky, ale ten náš tělesný systém v rámci nějakých otisků v něm si moc dobře pamatuje, co tam bylo za prostředí a často jako, a je i spousta vlastně těch záseků, který nás formují už v tom prenatálu a pak se už v tom vlastně dalším vývoji jenom na to nabaluje to, co už tam někde vlastně takhle má svůj základ. No. Je to tak. Já mám tady otázku od Marty. Je to možná tady, jestli se mi to podaří, tak to jako vyhodím tady na to, jo, na video. Teď schválně. Jo, Marta píše, jak nám teda vnitřní dítě dospět? Mm-hmm. Velmi krátkej a stručný dotaz a mně přijde, že na něj existuje relativně jednoduchá odpověď. A vlastně my, pokud máme ty svoje potřeby nenasycený, tak se nám často děje, že pořád jako žádáme ten svět venku o to, aby nám dal. Vlastně jako furt chodíme a koukáme, kde bychom mohli dostat. Zároveň se tam děje to, že býváme často i v roli oběti, kdy vlastně v rukou okolního světa to, jak my se cítíme, jako kdyby jsme neměli ty otěže toho svého života ve vlastních rukách. A za mě, když vlastně obejmeme to vnitřní dítě, když tam začneme pro něj být, začneme ho cítit vším, co tam chybělo, zároveň skrze to odpouštění a upouštění těch všech křivd, který v sobě nosíme, přestáváme být v té roli oběti, tak najednou dospějeme, protože tam prostě máme potom zodpovědnost za to naše prožívání. Přejmeme plnou zodpovědnost za to, že to, co tam v nás vevnitř zůstalo, je jako čistě naše záležitost a my s ním můžeme nějak naložit, ale už to většinou pak nebejvá formou projekce do toho vnějšího světa. Za mě to právě i dělá tu krásnou věc, že to hojí hodně vztahy s rodičema, že to vlastně díky tomu, jak se dosycujeme, odlehčuje partnerským vztahům a tím pádem jako tam najednou začínáme stát jako člověk, který stojí ve svojí síle a má v sobě, má v ruce nástroje, jak všechny ty rány někde zacelit a vlastně se k tomu postavit dospěle a ne už jako to malý dítě, který žadoní. Jo, je to tak, no. A to tam ještě dopisovala, jestli dosytit
například jídle. To je taková jedna věc, která musím říct, že u mě to byla jeden z prostředků, jak si spíš zalepovat rány. Ano. Protože jídlo může, je to takovej tenkej led. Jídlo může být na jednu stranu skvělý pomocník, protože vlastně skrze nějakou, jak bych řekla, kvalitní výživu můžeme dát prostor pro vyživení našeho vnitřního jako systému tělesného, fyziologicky. Ale zároveň, pokud tam jsou takový trošičku jako úniky bokem, kdy máme tendenci se přejídat, kdy máme tendenci jíst nějaký velký množství něčeho konkrétního, třeba sladkého, tak to potom právě spíš je ten únik anebo potřeba se nasytit třeba v rámci toho sladkého jezení, když se podíváme na to, co v nás způsobuje, když cítíme lásku, tak je to takový pocit jako sladkosti, kdybychom se v tom úplně rozplynuli, když to nemáme, když jako tenhle ten pocit v sobě vnitřně nemáme, tak to sladký nám pomáhá ho cítit a je to vlastně taková náhražka. Takže já vnímám, že jídlem ano, ale je třeba začít se sytit těma správnýma věcma, který ten náš vnitřní prostor potřebuje primárně. Láska, přijetí, respekt. Já jenom chtěla říct, že vlastně tam vnímám jako důležitý vlastně umět vnímat sama sebe nejdřív a pak vlastně to jídlo můžu využívat jako prostředek. Nebo i jiný takovýhle jako vnější věci. Ono stejně tak jako třeba sportem se můžeme dosycovat a různýma takovýhlema jako věcma. Ale i ten sport vlastně může být někdy až na škodu, jo? Že jsou lidi, kteří jsou schopní se odrovnat prostě tak jako odrovnat, že jsou úplně jako mrtví. A to si nejsem jistá, do jaký míry už to pak třeba pomáhá, i když sport jako bereme jako něco, co je jako skvělý pro zdraví a tak dále, pro psychický stav a tak, tak když už vlastně je to za určitou jako mírou, tak už to jako není dobrý. A je to o tom vlastně vnímat sama sebe, cítit, co je pro mě správně, co je pro mě dobrý. Což je i u toho. Určitě. Ještě tam vlastně jedna poznámka od Marty. Marta se rozepsala o hranicích. Jasně. No, téma hranic je jako rozhodně téma zranění. Vlastně prakticky nerespektování našeho prostoru. Ač děje se to leckdy tak jako skrytě, že ty rodiče moc dobře vědí, co je pro nás dobrý. Ani to nemusí být jako ve smyslu toho, co by mohlo být nějak extrémně zraňující ve formě fyzického násilí, které jsou překročené fyzické hranice, ale pak tyhle ty mentální, kdy nás jako formujou a štelujou a dávají nás někam, kde třeba my ani vnitřně nechceme být, nikdo se nás moc neptá, nebo vlastně možná jako tam někde nějaká diskuze je, ale jako tendence tam je stejně prosadit ten jejich názor. A to téma hranic se dá velmi krásně tímhletím rovnat, protože když my tam začneme mít právě i to, co jsi říkala, Helčo, víc jako být, víc naslouchat tomu, co chceme, a zároveň tam máme potom v sobě tenhle ten vztah, kdy ten dospělej tam je pro to vnitřní dítě jako ta opora, tak to, co jsme kdysi nemohli vyjádřit skrze tuhletu podporu, potom můžeme pomalinku začít zkoušet a cítit se díky tomu i silnější, že vlastně tam někdo za nás je, že tam někdo za náma stojí, za to dítě v nás a to, co je tam ještě pro mě velmi důležitý moment, že když tam potom nedojde k pochopení, protože ono, pokud jsme celý život byli spíš v té pozici, já vás poslechnu, udělám, co po mně chcete, tak ten okolní svět je zvyklý na to, že my takhle jako reagujeme, že vlastně kam nás postaví, tam nás budou mít. A teď, když začínáme dělat pomalinku ty kroky k tomu, hele, ty jo, jako úplně ne, jako už cítím, že tady úplně ne, tak ono se jim to nebude líbit, protože jsou na to zvyklí. A v tu chvíli, když tam jako přichází tato odezva nepřijetí a snahy nás zpátky dostat do těch zaběhlých kolejí, tak je zase fajn tam mít tu otevřenou náruč pro to dítě, který tam vlastně
necítí odmítnutí a když my ho přijmeme a řekneme, hele, jo, ono je to pro ně těžký, ale já tě mám rád, já tě mám ráda, tak tam může dojít i k tomuhle jakoby hojení toho odmítnutí zvenku a je to tak, jde to tak jako ruku v ruce. S tím se dostat do toho, můžu se za sebe postavit a zároveň se opečovat ve chvíli, kdy to úplně se nepotká s tím, s tou reakcí venku. A je tohle přijde hodně důležitý, co říkáš, vlastně je to o opečování sama sebe. Tím pádem, když to pro sebe udělám, tak zase jako mám větší a větší kompetence a možnosti vlastně se jako být v tom dospělým nastavení, jo, že být vlastně ta, která jako má tu zodpovědnost za svůj život a za svý rozhodnutí, za svý konání, za všechno. Mám to v rukou vlastně najednou. I to, že si můžu jako dopřát to dosycení a tu péči a všechno. I to mám ve svých rukou. I to, že si to, o to můžu někomu říct, když jako cítím, že potřebuji od někoho. Je důležitý. Jo, jo, rozhodně. Mně přijde, že tohle vlastně je zase část v rámci práce s traumatem, kdy se dostáváme do toho bodu můžu. Z toho, kdy jsme jako děti měli právě ten prostor zavřený, protože jako malí děti jsme byli závislí. Dlouho jsme byli závislí na tom, kdo se o nás postará. A taková ta věta typu, dokud žiješ pod mojí střechou, tak budeš dělat to, co se řekne. Tak vlastně to i z toho vyplývá, že tam bylo spousta takových limitů, který nám to můžu zavřelo. A my v této dospělé verzi teď sebe sama si ty brány můžeme začít otevírat právě a říct si, já dneska už vlastně můžu, dneska můžu spoustu věcí pro sebe udělat, i když to tenkrát nešlo. Jo, a to je hodně důležitý. No. Můžu. To je úplně jako, já tam jako vnímám, jak se opravdu jako hodně, i to znám sama samozřejmě, jako přenastaví najednou úplně ten jako vnitřní systém u lidí, se kterými pracuju, když najednou zjistí jako v malinký věci, že můžu. Ona jako třeba tam jenom vlastně sedíme na, v té terapii a já se jich ptám na souhlas, třeba s dotekem, nebo na souhlas jako s tím směrem, kterým půjdem a tak. A jsou, je spousta lidí, pro který už tohle je vlastně jako veliký, a že najednou jako můžou si říct a můžou vlastně se rozhodnout sami. Jo, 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 to je rozhodně. Terapie jako mají způsob, že tohle. Určitě. Ještě tady máme otázku, a ji zase hodím takhle nahoru, a ti vidíme, tak. Napadá mě k tomu, Moni, jestli není příčinou toho, že mě k sobě nechceme vnitřní tě pustit, že ona, ta holčička, ví, že za ní vlastně chodím proto, aby ona pomohla mě. Ať se sebe víc snažím dát jí najevo, že jí mám ráda, zarytě mlčí a je naštvaná. Nejsem sobec, co chce víc pomoci sobě než jí. Nebo to už moc překombinovávám. Nebo někde můj vnitřní kritik, který se mezi nás staví. No a jo, díky za dotaz. Jo, já bych jako určitě zjednodušila, protože jako ono je vlastně, za mě ta úplně nejsnažší cesta je prostě přijmout, co tam zrovna v tu chvíli je. Takže když ta holčička je naštvaná, tak klidně si jí zeptat, hele, jako mě vlastně mrzí, že jsi naštvaná, můžeš mi říct proč? Jako co tam vlastně je, zjistit, co tam je a přijmout i s tím, hele, ty jako nechceš se mnou mluvit, pojďme vlastně přijít na to, proč. A jako tam to není o tom, že bychom my jenom jako dospělí tomu dítěti pomáhali. Ono je to vždycky o nějaký vzájemnosti, protože to dítě v nás má spoustu těch kvalit, které tam někde spějí, všechny ty jako naše... jako bych to řekla, ten potenciál, který třeba někde je nevyužitej, nebo i ta odvaha se postavit za to, co vlastně chci a kam chci jít. Hravost a radost, to jsou takové dvě základní věci, které často jako dospělí ztrácíme. I taková právě to sebepřijetí a zároveň láska vůči sobě i vůči našim. Vůči těm druhým, tak to jsou kvality, které to dítě má pro nás. Jo? A není to o tom, že bychom tam byli jenom my, ten, kdo se musí lopotit a snažit se a vlastně jako všechno to udělat sám. Je fajn si uvědomit, že já tam můžu být jako ten, kdo tam
dává určitou jako náruč toho, co všechno můžu v sobě obejmout, ale zároveň tomu dítěti dát prostor se vyjádřit tak, jak ono potřebuje. Jo? Třeba je prostě na nás naštvaný, protože celý život tam bylo samo a teď najednou tam přijdeme, my schytáme to, bohužel. Protože jako, jo, v první řadě, a často se to děje, není to úplně výjimečný, že by to dítě hned jako, nebo bylo takhle bokem. Není to tak, že by u všech hned skočilo do náruče. Je to krásný, když se to stane. Ale někdy tam to dítě opravdu je jako zamrzlý a jako nechce, protože tam prostě je velká nedůvěra v ten okolní svět a je potřeba si tu jeho důvěru pomalinku získávat nějakou autentičností. Vůbec si na nic nechci hrát. Jako, já jako, když to vidím teď, že seš na mě naštvaný, mě to vlastně jako taky už nebaví, kurně. Tak jako, co můžeme udělat pro to, aby jsme tady mohli spolu bejt? Jako nikdo jiný tady teď momentálně není, tak tu cestu nějak potřebujeme najít. Tak mi pojď říct, co pro tebe můžu udělat, aby to jako mohlo začít fungovat. Jo? A jako ono to naštvání v nás jako dospělýho na to malý dítě taky často je. Z toho i pramení spousta těch nepřijetí. Vlastně my se zlobíme na sebe, že se třeba vztekáme furt jako diví, nebo že jsme plačky, jo, nebo že vlastně se nemáme rádi, tak se vlastně někde na sebe zlobíme, že to tak je. Jo, takže proč bychom se nemohli zlobit i na to dítě v nás, jako to tam taky je a je to fajn prostě přijmout. Jo, tak jako já se taky na tebe zlobím, no. Že se takhle chováš, jo. A zároveň ještě k tomu napadá, že furt je to jako naše vnitřní část a furt to je jako jedna osobnost, který část to vlastně je. No a takový to jako nejsem sobec, že jako vodní něco chci a toto, všechno je to naše součást, jo, že těžko můžu být sobec, že po sobě jako něco chci, to vlastně nedává logiku. Jo, takže je to jenom o tom jako hledat to propojení toho dospělého a toho dítěte a tu komunikaci přesně i v reálu potom s dětma. Ono to funguje stejně, ono to je jako v zásadě jedno. To, co jsi popisovala teď, tak by se krásně dalo použít i na komunikaci s dětma jako živejma, nejen těma vnitřníma. Jo. Tak ještě tady máme nějakou otázku. Jedou otázky ženy. Dobrý večer, můžu se zeptat, jak vnitřní dítě odpustí svým rodičům? No, tohle je taky taková častá věc, na kterou se mě lidi ptají a hodně se k tomu přistupuje formou, je potřeba odpustit, přijmout, že rodiče dělali to nejlepší a vlastně si to někde v hlavě srovnat, že přece takhle to je. Ale já vnímám, že tam jde ruku v ruce s tím i přijmout, co všechno tam nebylo. A vlastně se podívat na ty věci, které tam byly zraňující. I přesto, že ty rodiče opravdu někde dělali to nejlepší, co v tu chvíli uměli, tak stejně je tam potřeba se podívat pravdivě na nějaký ty momenty zraňující. A ty si dovolit někde v sobě vnitřně obejmout a zároveň i to třeba vyjádřit formou, jako představit si, co můžu těm svým rodičům vlastně, co potřebuji říct, co jsem nikdy jako dítě nemohl, co jsem nemohla. Jo, ono to odpuštění nepřijde jenom tak, že si to tady v hlavě jako řeknem. Já cítím, že všechno za mě, teda ta terapie funguje především proto, že je potřeba jít do tělesného prožitku. Vlastně je potřeba jít do přepisující zkušenosti něčeho, v čem jsme žili a vlastně tam napravit něco, co tam v tom našem dětství, v té minulosti úplně nefungovalo, tak aby to bylo pro nás vyživující, podporující a respektující. Takže za mě to je o tom i ty věci právě propustit, vlastně to, co tam v tom našem systému je tíživý a pokud vlastně se nám podaří postupně ty věci propustit do víc a větší a větší míry, tak ruku v ruce s tím jde jako větší přijetí a odpuštění těm rodičům a stane se to pak. Ale není to jenom o tom, že si to přečtu, že bych měl. Přesně, no. Jako to úplně podepisuju slovo od slova. A jenom jako potřebu dodat, že opravdu ten tělesný prožitek je strašně důležitý, že to chci jako zdůraznit, to, co Monika říkala teď, jo.
protože vlastně to, že si to jako jenom myslím, tak my jsme tvorové, pro který je ten rozum a to přemýšlení hodně důležitý. Takže to je důležitý, že vlastně tomu porozumím, co se stalo, proč jsem to tak měla, proč to mám teď jako takhle, jaký jsou ty souvislosti, to je strašně důležitý, protože pak s tím můžu jako hezky si šoupat uvnitř. Ale potom vlastně, když s tím chcem reálně něco dělat, tak je vlastně důležitý jít do emocí a do tělesného prožitku, aby se to vlastně hezky zase vyladilo v těle a přeskládalo jinak, tak jak je to pro nás nosný teď, když jsme dospělí a abychom mohli vlastně přestat reagovat jakoby tou dětskou zraněnou formou. Určitě. Dobrý. Tak teď koukám, co se nám tady jojojo. Dobrý, dovíte se mi, děkuji. Děkujem. Díky za dotazy. Že tu s námi jste a ptáte se. Moni, možná, ale by mě zajímalo, jako co teď děláš, co teď připravuješ, kam bys třeba pozvala lidi, co nás teď sledujou, co je takovýho teďko u tebe novýho, zajímavýho. Tak novýho nemůžu říct, že by úplně bylo, jenom spíš se to teď znova otevírá a přijde mi, že to je úplně skvělá forma v době, kdy se nemůžeme vidět osobně. Já teď 19.4. spouštím další běh svého online kurzu léčení vnitřního dítěte s podporou. Normálně se dá koupit na mých stránkách a člověk se s ním může pracovat doma sám, ale dvakrát do roka max ho otevírám s tím, že tam jsem aktivně pro ty lidi. Máme tam setkání jako stupy, aspoň takhle na dálku se potkáváme a zároveň je tam moje velká podpora během celých těch 6 týdnů, kdy s tím pracujeme, takže velmi, velmi zvu srdečně, protože vidím, že ten náš vnitřní svět je tak jako hluboce ovlivněný tím, co si neseme z dětství a mám tu zkušenost nejenom svojí, ale od spousty dalších lidí, že když propustíme tyhle ty témata, které mají kořeny v našem dětství, tak se promění spousta životních jako oblastí, ve kterých se nám nedaří. A jako je to opravdu o tom, že když my si poléčíme ten vztah k sobě sama, upustíme všechnu tu jako tu tíhu, kterou si z té minulosti neseme, tak jednak se uleví i našemu tělesnému systému, protože tyhle ty napětí, které v sobě nosíme, často se potom už i projevují na tělesné rovině v podobě nějakých zdravotních komplikací. Všechno to nestrávené, co se říká, tam prostě jako někde vevnitř v tom systému visí. A když se uleví nám, tak se uleví všem okolo. Takže jako... To je jako taková terapie, která mi přijde, že zasahuje úplně všechny oblasti v životě, protože právě jako je to opravdu o spoustě toho, co jako do všeho, co děláme, mluví, když to v nás je jako rozrytý a bolavý. Určitě. A já jako hodně pracuji s tématy intimity a emocí a vlastně v té intimní oblasti, tak tam jako, že jsem vlastně vděčná za to, že se někdo jako takhle věnuje speciálně vlastně tomu vnitřnímu dítěti a tomu jako dětskému prostoru v nás, protože často se vlastně potkávám s tím, že ty jako dětský zážitky a to nemluvím nutně o tom, že by to muselo být nějaký jako šíleného rozměru zážitek, tak prostě ovlivňují prožívání intimity v dospělosti a je řada žen a mužů, který prostě pak řeší jako svý nastavení a tak jako jestli jsou správně a různý jako disbalance, dysfunkce, obtíže a často to jsou jako věci, že někdy někdo něco řekl a teď tam nás zůstalo prostě jako zavřený. A nebo nějaký blbej třeba medicínský zákrok, když jsme byli malí. A čím menší jsme, tím vlastně jemnější jako podněty vlastně stačí k tomu, aby vzniklo trauma v systému, protože ten nervový systém ještě není tak zralý. A tak fakt jsem jako ráda, že tohle to i nabízíš, takhle vlastně i na té online jako v formě nebo v platformě, jak to nazvat, že vlastně mi to přijde jako hodně nosný, no. Tak za to díky. A je i skvělý, že to na dálku takhle jde.
Jo, že no. Já se, i když jsem fanda živých setkání a ráda pracuji prostě se skupinama jako živě, tak jsem si už právě několikrát vyzkoušela díky těm předchozím běhům, že se daří ty věci takhle na dálku rozpouštět taky. A co tam je na tom to nejskvělejší? My prostě těžko můžeme odjet na 6 týdnů někam na nějaký seminář. Prostě my prostě takhle můžeme být 6 týdnů doma a v sobě si ty věci řešit s pomocí někoho, kdo má návody jak. Takže jako můžeme 6 týdnů v kuse se věnovat sobě úplně pohodlně, protože prostě nikam nemusíme jezdit a to mi na tom přijde úplně skvělý. Jo, to je úplně super. Jako. Já jsem se třeba online tak dlouho jako bránila, protože mám ráda ty živý setkání a tak, a je to na mě strašně technický a takhle. Ale vlastně zjišťuju, jak velký jako efekt to má jako pro lidi, se kterými pracuji i vlastně takhle na dálku, i vlastně v rámci těch kurzů a tak. Takže vlastně jsem zjistila, jak to jako super, opravdu, a přesně jak říkáš. A jsou jako lidi, pro který je naopak třeba bezpečnější zůstat jako doma ve svém prostoru, zejména, že jsou třeba náročný témata, o kterých potom mluvíme, tak je to vlastně mnohem jako pro ně... No, bezpečnější je to slovo. Jo, jako určitě. Poslední věc, prostě vnímám, že lidi, kteří přijdou na můj seminář, už jsou připravení na toto sdílet před skupinou a být v tom živě. Ale pak je spousta lidí, kteří to v sobě mají, vědějí, že to jsou témata, ale před skupinou by nebyli schopní to vůbec otevřít. A takhle spoza toho počítače si tam v sobě vlastně ty věci rovnají. A pak se i děje díky tomu, že jsme v tom delší čas, že se jim třeba podaří s drobnýma věcma vylézt ven aspoň touhle formou a už to je léčivý, jo? Že třeba pro někoho ten seminář živý je opravdu moc a je to úplně v pořádku. Je to tak. Dobře, tak pokud budete chtít víc k Monice, tak určitě na jejich stránkách, který tady jezdějí dole, je to tak, najdou tam jezdějí. Najdou tam rozhodně všechno, co jsem zmínila. Fajn. Tak ještě tady je teda, jo, Irinka se chtěla něco zeptat, ale otázku nakonec tady nevidím. Já se teda ještě podívám, jestli není tady. Irinka se ptala, jestli se může na něco zeptat, tak jsem jí psala, že může. A, že to ještě tady vylezlo. Jo. Tak já to tady zase vyhodím ještě. A asi už toho víc nestihneme. Ale klidně můžeme pak odpovědět i třeba jenom jako textem potom v komentáři toho videa. Rozhodně o odpověď od nás nepřijdete. Tak Irena se ptá, jak pomoct tatínkové, bude mu 70, poslední dobou myslí, že umře, hrozně mě to trápí. To je těžký téma. Je. Já jako za sebe vnímám, že to, co nejvíc pomáhá těm našim blízkým, je, že jsme s nima. Že tam vlastně jako mají nějakou podporu a jasně mně přijde, že teď tato doba nás tak extrémně konfrontuje s tématem smrti, jak jsme nikdy konfrontovaní nebyli, tak jsme ji trošičku jako uklidili do těch míst, kde se umírá, aby s náma nebyla a dlouhý roky s náma byla, staletí s náma byla. A my právě díky tomu, že s ní teď v kontaktu nejsme, tak je to pro nás tak velký strašák. Takže jako vidím, že je to o tom tomu tatínkovi dopřát tu podporu aspoň ve formě blízkosti a nějakého porozumění, že to může být těžký, ale jinak ta cesta je každýho z nás. Rozhodně. A všichni jednou umře. Zároveň já vlastně mám takovou jako představu, že vlastně těm lidem, kteří vlastně trápí něco takhle těžkého, že nejvíc pomáhá jednak to spolubytí, jak už zmiňovala Monča. A pak druhá věc, a je to vlastně přijetí toho, že se tak můžou cítit. Jo, možná, že opravdu jako je to pro něj teď náročný téma a vlastně ho nemá s kým sdílet, tak to prostě jako říká těm lidem jako kolem a rozumím tomu, že zase ostatní z toho můžou mít trošku jako strach, ale pokud to jenom trošku jde jako s ním být v tom tématu, jo, je ti 70 a řádí tady covid a jo, jasně, já chápu, že máš strach a opravdu může se stát, že zemřeš. Prostě jako reálně s ním jako probírat to, že se
může té smrti nebo nemoci prostě dotknout, protože se to opravdu může stát a vlastně nezametat to pod koberec, komunikovat o tom tématu je strašně úlevný. A jenom mi teď ještě napadla jedna věc, já ji teď si nespomínám, ale protože jsem byla jeden čas i v kontaktu s hospicem, a existují i krásné knihy, které pomáhají vlastně se s tím druhým břehem začít spojovat, protože z těch zkušeností umírajících, když to tak řeknu, většinou, a říká to i čínská medicína, postupně dojde k tomu, že ten člověk se s tím začne spojovat a začne to přijímat, když už to nastává. A tady tyhle ty projítý zkušenosti skrze ty knihy jde aspoň částečně zprostředkovat, aby ty lidi vlastně pomalinku začali vnímat, že je to jenom změna stavu. A to je jako důležité si uvědomit, každý z nás tím máme něco spojeného. Ale jako smrt, kdo ví, co nás čeká za ní. Jo? My prostě jenom máme pocit, že ztrácíme to, co je tady, ale vůbec nevíme, co vlastně nás čeká, až to skončí. A to mi přijde jako na tom neuvěřitelně kouzelný se spojit s tím, že to fakt není konec. Konec. To pro mě ne. Jako jsme se jednou narodili, tak jednou zase zemřem. Jo, to je téma nakonec. Nebo nakonec. Od Marie, myslím si, ne Kübler-Rossová, to je Rakušanka, myslím, že ona je. Ona je vlastně zakladatelka hospiců, hospicový péče vůbec, tak jsou krásné knihy, kde právě sdílí vlastně zkušenosti umírajících a i jako způsobu, jak vlastně s nima komunikovat, jak s ním o ně pečovat, aby to prostě pro ně bylo jako smysluplný, jak vlastně bejt s lidma, který odcházejí z tohohle světa. Tak, že pro nás je to někdy těžký, že nejsme úplně zvyklí každý den vlastně se s někým takhle jako potkávat a doprovázet ho. Jo, a ještě mě ty napadla jedna věc. Že bys to uštíkalo tvého tatínka nebo vašeho tatínka. A jednou to přijde. No, ale ještě mě napadla jedna věc právě v rámci jako hospiců a té paliativní péče se hodně pracuje s vůněma. Takže je i fajn se podívat na to třeba, jaký vůně můžou pomoct uvolnit ten nervový systém, protože jako to je úplně blahodárný. Prostě čich je náš primární smysl. A skrze čich můžeme prostě začít tomu systému dopřávat uvolnění jenom tím, že cítí něco, co je mu příjemný. A je jako jasný, je to potřeba testovat, není to tak, že každému voní všechno, ale vůně jsou něco, co dokáže krásně uvolnit a nějak jako propojit s nějakým přesahem. Určitě. Tak jo, já bych to pro teď asi tak pomaličku jako uzavřela, ale je tady ještě několik otázek, pokud vás třeba něco ještě zajímá, tak klidně napište, my se k tomu nějak stručně můžeme vrátit, nebo pokud chcete třeba nějaký sezení k tomu, tak se můžete obrátit na Moniku i na mě, pokud byste měli pocit, že potřebujete jako víc a individuální péče, tak určitě jsme tady pro vás. A děkujeme, že jste nás sledovali. A třeba se zase ještě někdy tady potkáme. Potkali jsme se tady u mě na stránkách Helena Mošnová žijí s vášní. A pokud by vás zajímalo víc k vnitřnímu dítěti a jak s ním pracovat, tak u Moniky na stránkách monikanižanská.cz, tady to běží dole, tak se můžete inspirovat a třeba se i přihlásit k ní do kurzu. Tak jo, tak mějte krásný večer. A zase na viděnou. Taky vám přeju krásný večer a krásný žití, radostný. Určitě.